začátku konečně vítězství, tak jak se popisuje tenhle zápas? Tak teraz pozitivně, protože jsme vyhrali a myslím, že jsme vyhrali zaslouženě. Hrali jsme dobře od začátku, dali jsme go, potom to možno trošku šťastný, ale vytvorili jsme si kopec šancí, které některé jsme nepremenili a hlavně také ty dva na jednoho, alebo tak jsme mohli lepšie vyriešiť, ale dali jsme tri góly. Myslím, že ten fotbal sa musel páčiť divákom a že si prišli na svoje. Od začátku zápasu to byla taková tak klasická stará Plzeň. Byla nějaká jiná příprava, nebo prostě se jenom čekalo, kdy přijde prostě to prolomení? Tak já myslím, že ani v Rumunsku jsme nehrali špatně a taky to teraz jsme chceli hrát dobré od začátku. Podarilo se na vstup do zápasu, dali jsme nějaký gól, potom zase ten šťastnější gól nám pomohl. Takže já myslím, že my se připravili jako na každý zápas a já věřím, že tímto zápasem se odrazíme a budeme hrát dobré, budeme těšit těch lidí, kteří sem přišli, nebo jsou fantastický, chodí na nás a nás to strašně těší, takže jdeme dále. Tak Vlane, dneska se vydařený zápas bude se určitě hodnotit pozitivně, že? Každopádně tři body jsme chtěli urvat, takže určitě spokojenost. Byl to z vaší strany takový spíš odpovědný výkon, nebo to bylo víc o bojovnosti a o tom, že jste víc chtěli? Tak řekli jsme si, že musíme makat prostě jeden za druhý, všichni dozadu a všichni dopředu, takže jsme určitě chtěli prostě celý manšaft na 100% makat a přineslo to úspěch. Ty jsi ve druhý půli dal góla, na co jsi myslel, když jsi běžel na tu přehrávku do Nakoláře a šel jsi už sám na brankáře? Myslel jsem na to, že chci dát góla, no. Jo, chtěl jsem na zadní tyčku, že mu tam dám housle, to jsem teda určitě nechtěl, ale štěstí je potřeba k tomu, takže jsem rád, že to spadlo. Je to spruha první vítězství takhle po sérii trochu nepodařených zápasů před tou Evropskou ligou? Tak byli jsme pod tlakem v novinách a i tady v odvedení, že se nám nepodařili nějaký zápasy, jsme nevyhráli. Samozřejmě jsme to vnímali, ale trenér nás na ten zápas dobře připravil a říkal, ať se to nějak moc nebereme, ty noviny a tohle, takže jsme se soustředili na ten domácí zápas, chtěli jsme ho zvládnout určitě a vyhráli jsme, takže jsme spokojeni. Je to třeba cítit v kabině, že ta nálada je lepší? Každopádně, no, tak my jsme neměli špatnou náladu nějak ani předtím, no, ale určitě s každou výhrou ta nálada je lepší a lepší.